Takže čau ty lidi, zdraví vás do sám a dneska tady máme nové video ze hry War Thunder. Alright. Jdem na to, šéfe. Pojď na to, šéfe. Co to je z Danovo? Na té mapě. Máš to tam taky? Jo, to je vesnice. A jo. Volokolamsk. Oh. To si vezmeme. To je 34-19-40. Pojď tady dole na ten kopec, tam je nejlepší snipení, tam vždycky projíždí, vole, retardě, vůbec tě nevší. Alright. Tak jdem, šéfis. Tam vždycky s helketem farmím killy, akorát nevím, jak to půjde tady s tím, že tohle je mnohem pomalejší. A větší. Tak to je jasný, že je šéfis. To je jasný, šéfis. Snad to neposedem nějak moc. Lol, mě se na pozadí ještě něco asi aktualizuje. Mně skáče totiž ping, vole, a z pingu mě skáčou FPSka. Oh, 90 ping, vole, kolik máš ty? 50, dobra. 70 mám, oh, už to klesá. Ty tam jako... To já to nemůžu sklopit, že to je. Po čem střílíš? Po tým 4. Já nestřílím, já nemůžu, vole. Tady blokuju hlavně retardí, vole, a zbrojně můžu stoupit dělo. A jo, jo. Takový trash, vole, na jeho bez sklopu. Si stojím, vole, na rovině, vole, já nemůžu střílet. Panzer F2, kámo. Kámo, pomož mi, pomož mi. My jsme do toho střelili, ale prostě ta střela byla zmizla. Oh, critical hit, oh. Je tak close, vole, prostě to je to. Rush it like a real man. Ty vole, kámo. Tak tam nechceš. Tak ti říkám, že tam nechceš. Matilda, vole. Jo, vlastně oni už jsou tady britský tanky, že? Jo, japonský video za chvíli. Ty vole, a kdy vyjdou ty lodičky? Lodě jsou v Alfě, ale jsou tam jenom čluny, vole. Motorový čluny. Aha. Aha, easy, oni se jim přivodovky, vole. A kde seš? A jo, tamhle. No tak to, myslím si, že ti to bude trvat díl, bych ti přijal pomoct. Ale ty to máš za chvilku. Já mám všechno dole v tanku, ale úplně všechno. To je docela nebezpečný tady na té cestě, ty vole. Hej, k ničemu, vole, farkádě tady tohle, to prostě musí se hrát, prostě tamhle, to skryto. Kámo, tohle je kamenička. Přivodovku na sračky, bič na sračky, hlavej na sračky. Já mám na sračky skoro, ty vole, tady jsou byl velká strom, ne? Já mám přenastavený nějak letadla, já přidávám CTRL, myslím, ne, CTRL. Hej, já mám přenastavení ovládání letadel, že CTRL vlastně ubírám, vole, a shiftem přidávám jakože palivo. Jakože teda zrychluju. A nevím, čím se pak pouští rakety, vole, když to bylo na CTRL. Nevíš, na čem to je sekundárně? Nevím, ne, to není sekundárně, rakety jsou prostě kontrol. Target undamaged. Pomožte mi s tou Matildou.
Já se nemůžu otočit. To je. Dobré. Dobré. Kill assist. GG. Tam je KV jednička. To jsem. Tak rytnutá. Počkej, já si vyměním toho borce. Aha, dobrý, no tak střelíš KV jedničku 88. Ta střela prostě zmizí, normálně. A to se vyplatí. Hej, odtlač mi zpátky do toho kruhu. A já stejně hořím, tak to je jedno. Lol, jak to proletělo. Oh, shit. Právě mě někdo zap... Ještě idiot, volám mě zblokuje poslední ráno. Ty vole, jak mě zničil, kámo, úplně. Mě úplně rozebral, šéfe. Ale jako dobrá řezačka tam, no. Jánošik. Kámo, co to je za debila, co si stoupne tankem bokem, v tanku bokem, vole. Jdem se proletět. Jestli to vůbec dopadne, ty vole, ty... Tak co, zničí to něco? Teda hovno. Konec. Konec. GG, easy. Mission accomplished. Já jsem tam vyjel za ten kopec a tam byl, vole, ten tvůj 8,8 čem je flak. Du bist eine ready? Du bist ready? Du bist ready? Nedal jsi tam nic novýho a silnějšího, že ne? Jo, mám tam leopardy. Oh shit. Nemáš leoparda stejně ani. A co to je, to jsme se jako připojili do už rozehrané bitvy, nebo co ty vole? Já jsem proti.
tady 4 ty platy, vole. 5. LOL. Ale tak jedu ty vole s tím autem, trvá ti to šéfe. Práva se zase kam stojím. Čekaj, ti pomůžu. Dominiku, vytlač nás. To je half track, vole, to nemá žádný výkon. To je debil, vole. On se tam snaží vyjet, tak ho tam vytlačím, vole, a on pak začne tlačit na druhou stranu, ne, kokot. Moc ten borec tam vymýšlí za tím kopcem, vole. No tam pošlu Artinu, vole. A jo, tohle tam vymýšlí, jo, vole. OK. Kdyby ten idiot tam nahýl tu Artinu, tak bych možná viděl na to SMčko. Tak sorry no. Hej, kam ty střely mizí, vole, já přistřelím M4, vole. A ta střela prostě zmizí. Super. Vítej ve War Thunderu, kámo. Pojď ještě jeden hit a je po něm. Enemy kill assist. Ouch. Cromwell po mě střílí, OK. Aha. Já jsem slyšel, že Cromwellovi to nic nedělá, vole. Ruskej tank, vole, mu nic nedělá. LOL, Panzer 3E. To je jako vážně, to tam ještě, to tady s náma hraje. OK, tak jedem na Ačko.
Hlava jednička, nechcu. Prosím, já chci vystřelit. Čekání, jo. To jsme prostě jak sedmičky letí, jo.